Tome, dneska důležitý vítězství, ty sám si byl u třech branek, pojďme postupně po stopách všech těch tří branek, ta první rotace s Ondrou Miklišem, jak by si to popsal tu situaci, je to něco secvičeného? Na tréninku se tady to snažíme dělat často, rotovat s těma bekama, být furt v pohybu a Miky si tam na mě zařval, opuk, dal jsem mu to a on už to pak dal Rostěvi krásně do prázdní brány, tam to byla jeho zásluha. Vy se hodně nadřete v poslední době na ty góly. Možná mně přišlo, že právě pohyb takový, jak jste předvedli při té rotaci, nebo ten moment překvapení bylo něco, co vám chybělo. Tak je tohle ten recept, jak překonávat obranu soupeře a dávat víc gólů? Určitě, kor tady doma. Tady doma musíme prostě lítat. Musíme být všude, je to malé kluziště. Toho musíme využít. A myslím si, že ten pohyb je cíl. Jako no, prostě být furt neustále v pohybu a myslím si, že pak můžeme vyhrávat každý zápas. Vzhledem k tomu, jak jste v posledních zápasech nedávali moc gólů, jak těžký bylo, když jste dotáhli na 2-2, dostali jste pak ten nešťastný gól na 3-2, jak třeba těžký to bylo na psychiku ještě po takhle hloupém gólu? Tak já myslím, že dneska jsme byli v klidu za každý situace, protože od začátku zápasu ten výkon byl lepší mnohem než proti Benátkům a myslím si, že všichni to cítili a proto jsme furt makali stejně a věřili jsme, že to otočíme. Ty sám si pak zvyšoval na 4-3, nebo dal si tu rozdílovou vítěznou branku, bylo to v přesilovce. Byla tam střela z první a dorážka, to je taky něco, co jsme moc nevěděli. Další věc, já chápu, že asi před branku bolí chodit, ale někdo to dělat musí. Tak já nejsem moc předbrankový typ, ale v poslední zápasy nám ty góly nepadají prostě a trenéři nás nabarají, aby jsme tam chodili, jak jsem tam šel a vyšlo to. Potom ten gól, který si přihrával vlastně Tondovi Melkovi, tak jak bys to popsal, tu situaci? Tohle máme cvičený z tréninku, prostě věděli jsme, že se tím bude chodit agresivně v tom oslabení a proto jsme to taky trénovali, že musíme rychle posouvat a rychle do zakončení a to nám vyšlo. Ovlivnilo vás nějak třeba to, že začátek utkání se posouval o 15 minut, že se tím přijel pozdějiš? Byli jste třeba jakoby už v tom módu, že byste nastoupili na šestou a museli jste se nějak udržet v teple? Já myslím, že to žádný vliv nemělo. Byli jsme všichni připravení tak či tak, věděli jsme to dostatečně dopředu, takže jsme měli čas na to připravit. A jaká byla nálada v kabině před tím zápasem, přece jenom proti Benátkám jste se docela trápili, v Kolíně jste se střelecky trápili, tak s čím jste dneska šli do toho zápasu? Hlavně bruslit, dohrávat a hrát jednoduše a počítat a čekali jsme, že se nám to vrátí a dneska se nám to vrátilo a v tomhle trendu musíme pokračovat prostě od jednoduchých věcí a hlavně jít do toho na 100% a takhle dál pokračovat.